Dobrý večer, tak jsme všichni v této chvíli tady na panelu, takže já jsem rád, že vás mohu přivítat na další z letošních akcí Pražské školy Alternativ, což je cyklus přednášek a v tomto semestru i promítání filmů, který spolupořádá řada organizací, které najdete na pozvánce, najdete je na tady tom banneru a který podporuje nadace Rozy Luxemburkové. To je na úvod. Ten dnešní seminář bude se konat a koná se pod názvem Jak se prosazuje nepodmíněný základní příjem. Máme tři vystupující podle abecedy Bohumíra Molnára, právníka z Alternativy z Dola, Martina Schánila, garanta sociálního bodu programu Pirátské strany a Zuzanu Uhde, socioložku. A v tomto pořadí já jim taky dám jednotlivě slovo. Oni by měli představit, jak buď to v jejich stranách, ať už v České republice. Aha, dobře, tak to dojde k drobné úpravě toho, co jsem právě řekl, ale to nevadí. By měli představit, jak se prosazuje nepodmíněný základní příjem, ať už v občanské společnosti, ať už v politických stranách, které tady reprezentují, ať už tedy v České republice nebo na evropské úrovni. Po těch úvodních slovech pak bude následovat debata s vámi. Půjde tady prezenční listina, protože musíme partnerům vykazovat, že jsme akci uskutečnili a že na ní někdo přišel. Takže tady v první řadě jde prezenční listina, kde prosíme o podpis všechny a z technických věcí už žádné nejsou, zdá se. Takže já dávám slovo v této chvíli Zuzaně Uhde, protože jsem dostal zprávu, že první hovoří ona. Takže má slovo.